Ahoj. Tak jsem se také rozhodnul, že už jako asi přestanu s chlapama, protože a nevím, tenhle ten rok, prostě 2013, bych chtěl věnovat ženám, který vypadají jako muži. Jo, muži jsou fajn, zpátky chlapům. Jo, všechny jsou divný. Věděli jste, že ty jejich, jak to říct, vagíny vylučují nějaký sliz a ty heteráci to lížou, ten nechutný. Oh, fuj. Takže jako, fakt ne. No, ale hlavně jsem vám chtěla říct, že teďka v pátek bude velká kalba ve stage, ve Štěpánský. Pořádá to akce Air Gaze. Takže tam prostě musíte být. A když už nepůjdete do stage, tak aspoň do escapeu, to je kousek od tamtať. Budou tam sexy tanečnice a všecko prostě. A bude to taky luxus, takže v obě dvě kalby a budu na obou dvou. Budu chodit sem a tam a sem a tam. A to si mějte hezky. A čau.